It's caught in the crossfire. Takže jo, já vás zdravím, já jsem Lož a vítám vás u nového videa a dnešní video je po dvou týdnech, co to natáčím, takže pro vás možná po třech hodnotím vaše týmy, tentokrát hashtag 5. Takže jo, dočkali jste se další video s hodnotím vaše týmy a pokud chcete další díl s hodnotím vaše týmy, tak tady na tom videu chci 95 lajků pro další díl. Minule jste dali 90, tak teďka 95 a bude hodnotím vaše týmy hashtag 6. Ale ještě takhle bych vám chtěl říct, že teďka si vymažu všechny týmy, které mi došly, protože už je to celkem starý, si myslím. Takže všechny týmy si vymažu, ale dneska ještě tam budou, že jo, tady. Ale po tomhle videu si všechny týmy vymažu a vy mi musíte poslat, nebo jestli chcete, že jo, můžete mi poslat váš tým, který je teďka aktuální, protože tady ty týmy už budou celkem starý, si myslím. Ale ještě na to dneska nějak zareaguju, takže mi můžete poslat vaše týmy. Takže se to zase rozjíždí od začátku, dá se říct. Prostě mi můžete poslat váš tým, když ho pošlete. Kdo ho pošle dřív, tím bude dřív zařazený a dostane se tam třeba na řadu dřív, jo, nevím. Protože tohle video přetáčím, v tuhle dobu, když vy to vidíte, tak jsem asi nadovolený, takže doufám, že to vyšlo všechno jak tak má. A jak jsem říkal, pošlete mi to, můj Instagram je v popisku, můžete mi poslat na Instagram nebo na e-mail, který tady vidíte teďka. A jo, ještě v popisku je můj novej Reddit, takže se tam běžte podívat, doufám, že teda ještě není smazaný, když to přetáčím, ale běžte se tam připojit a pošlete mi váš tým a my se vrhneme do dnešního videa. Ale ještě takhle na začátek vás chci poprosit moc o odběr a o like a kdo nemá odběr, tak pojďte dát odběr a ať máme co nejdřív 600 subs. Pojďme to zkusit dát do září, jo? V září mám narozeniny, mám 19. září narozeniny, takže pokud to dáme do toho září, tak to bude krása. Moc mi tím pomůžete, takže kdo nemá ještě odběr, takhle byste dát odběr a sdílejte tohle video a my se vrhneme na to. Takže jo, máme tady první tým v bráně, 93 Mendy, obrana Diallo, Nacho Fernandez, Romero. Takže, prohodil bych Nacha s Romerem a místo Romera bych tam dal 95 Marquinhose. Takže by vlastně Marquinhos byl místo Nacha teďka, ale Nacho by byl místo Romera, takže takhle. A pak tam máš v záloze, já nevím, jak se to čte tamhle, co to. Howair, nevím, prostě to LVčko. Pak Guye, Neymar, Weigl, Darami, Icardi a Werner. Když myslím něco blbě, tak sorry, jo, sorry ještě. Takže Weigl, toho bych asi vyndal kvůli chem a dal bych tam 96 Touchaményho. Vím, jako není to úplně nejlevnější, že jo, stojí asi 2 miliony, takže to celkem ještě jde. Touchamény má 96 rating a Marquinhos má 95, takže takhle bych to asi nějak udělal. Říkám to, že jo, dopředu, který posil bych tam asi já osobně dal, takže není to úplně nejlevnější, ale máš 2 miliony coinů, takže se to ještě dá. Mám pocit, že na možná na toho Touchaményho by to možná i bylo v dnešní době, nevím, ale nějak takhle bych to udělal, takže jdeme dál. Další tým v bráně 95 Handanovic, obrana Robertson, Cannavaro, Sergio Ramos a Van Bissaka. Takže obranu bych asi nechal, jako to jde zatím. Brankáře asi taky. Pak zálohu máš Ansu Fati, Veron, Pogba a Adama Traore. Verona bych asi vyměnil a dal bych tam 92 Hendersona, protože si myslím, že ten Veron není úplně moc dobrý. Nebo v předešlý FIFA, já jsem ho měl a hrál mi strašně. Takže já bych tam dal asi 92 Hendersona a pak tam je Adama Traore, no místo, asi bych ho taky vyměnil, si myslím, ale jako on je rychlej, já vím, že vy zase budete říkat, ale on je rychlej, tak jako jo, můžeš ho buď to vylepšovat, nebo třeba, jak já už mám starý, že jo, ten tým, tak třeba tam máš už 99 Almirona, jo, takže třeba tak, ale můžeš ho zase vylepšovat, ale třeba tam máš Almirona, takže já nevím. Proto chci, abyste mi poslali ty nový týmy, jak jsem říkal, všechny týmy vymažu a jedem, dá se říct, od začátku. Takže máte zase šanci i ty, co tam byli v tom videu, takže tak. Takže jo, další tým v bráně 95 Henderson a obrana Robertson, Cannavaro, Fernandinho, Mukiele, Sancho, Havertz, Sanchez, Gomez, Darami a Cristiano na hrotu. Kámo, tenhle ten tým je třeba dobrý, mně se strašně líbí ten tým. Ale obranu bych vyměnil, místo Fernandinha bych tam zkusil třeba Homáš, já zase nevím, že jo, proto mám ty týmy starší, ale zkusil bych tam 99 Sokratise, který má chem ze všema, takže by to bylo dost dobrý.
dal by ti tam krásný link a je to i lepší hráč, že jo, si myslím, a má docela, na to jak je silný, tak má docela dobrý i staty. A místo Mukieleho bych pak časem dal třeba Alexandra Arnolda 97 a to by nějak tak stačilo, protože ten tým je dobrý, takže asi podle mě největší posila by měla být ten Sokratis a pokud by se to nějak dalo. Další Týmos a v bráně Kolář. Je tady napsaný, udělal jsem změny v týmu a konečně mám 100 overall. Nice, nice, nice. A ještě vám takhle chci říct, jestli se v nějakém videu tady v tom, jestli jste se objevili v tomhle tom videu, tak napište do komentářů. A třeba vám na to dám srdíčko, takže napište do komentářů, jestli jste, nebo prostě byl jsem v tom videu nebo něco takového, chápeme se. Protože mi to zajímá, kdo tam celkem byl. Takže jo, bráně Kolář, toho bych asi vyměnil za 95 Hendersona. Dál, nebo prostě 95 Hendersona, nebo prostě Toc, jo. Tam ty máš dobrý stopery, takže si myslím, že je Henderson, nebo prostě nějaký Toc, aby ti tam seděl. Třeba můžete mít i 95 Handanovič, kvůli Chemžovičí, Smallingovi a takhle. Ale prostě Toc. Někdo mi volá, takže to chvíli stopneme. No a jsem volal, že zas odešli z Liberce. Kuchta! Kuchta šel do prdele. No jak jsem říkal, místo toho Koláře prostě nějakýho třeba, nevím, Toc Golmana. Pak na pravý obráně máš Fana Bissaku, toho bych tam třeba vyměnil za Mukieleho 93. A pak tam máš na hrotě Chimeneze. Čiže jako máš málo coinů, ale říkám to do budoucna. Třeba zkusit 90 na Zahaviho, on si asi milion a je to 91. Je to Toc, takže by ti měl linky i s Mahrezem, i s Odegaardem, i s Griezmannem. A nebo 92 Osmieha, což je taky Toc a taky nestojí moc. Tomu týmu nemám ani moc co říct, protože tady prostě musí změnit hodně pozice. No. Musí změnit prostě všechny pozice, musí si to nějak ustálit a říct si, jakou ligu budeš stavět. A dát hráče hlavně na svoje pozice a nemít RVčko na LBčku. Další tým a máš tady takhle, bráně Alisson a obrana. Místo 92 Reguliona bych tam dal Davise, protože by měl linky prostě s celou Bundesligou. A místo Nkunkua v záloze bych dal 95 Zakariu. Což si myslím, že je docela dobrý hráč a není úplně drahý, takže by ti tam i celkem sednul, takže asi nějak takhle bych to udělal. Takže další tým a je takovýhle v bráně 94 Rajkovič, ten je určitě vylepšený, protože mám pocit, že nemá 94. A dál tam máš. Takhle, jo, to by celkem šlo, si myslím. Ale na LB, na LMko bych dal místo San Maximina třeba Sona 90 nebo Felipe Andersona. No, protože on by ti tam takhle měl chem ze všema, jo. Jinak ten tým je celkem dobrý a nikde bych to asi nějak neměl. Tak další tým a ten je taky docela jako rozházený, dá se říct, protože je tady docela dost rozházený. Takže, na LMko bych dal Sona a Bentancura bych zatím posunul pak do středu. A na RBčko, teda na RBčko, na RMko bych dal 92 Piciho. A na CMko bych dal Hendersona, takže vlastně Grimaldo by musel asi pryč a zůstal bych ti tam Anselmo, nebo jak se jmenuje, doleva teda Son, Bentancur, Anselmo a vpravo by byl Pici. Takže asi nějak takhle. Pici je vlastně Toc, takže by měl zase chem ze všema. Nebo chem ze všema. Většinou jo, když máš tam hráče z Toc prostě. Takže předposlední tým, ten je takovýhle 100. Alisson, ty vole, dost dobrý. Ty vole, co to počkej, co to je za tým, ty vole. Takhle ten naječácký tým, jak Govero, to ani nevěřím, že to je snad tvoje, ty vole, hochu. Prostě vylepšuj už svoje hráče prostě. Maximálně místo Vidala, tam můžeš zkusit kvůli Sančovi 99 Millera koupit. Vždyka můžeš jo, šetřit hodně. A prostě pak vylepšuj jenom ty svoje hráče, co tam máš. A to je asi všechno, nějak takhle. Jinak máš strašně dobrý tým, si myslím. A nevím, jestli je to teda vlastně tvoje, jo. Takže máme mi posílit ty vaše týmy, jo, hoši. Takže další tým a to je poslední dnešního videa, je takovejhle. No, tady bych to asi vyměnil, místo třeba Grimalda by šel Robertson. A jinak by to šlo, ale ještě na STčko místo i nějakého Williamse bych buď to 96 Aguera, nebo 96 Dembeleho, nebo prostě Toc, že jo, útočníka. Ale třeba Aguero nebo ten Dembele, si myslím, že by tam seděli. Prostě Toc útočníka bych tam dal a to si myslím, že už by se ti nějak mohlo pak líbit víc, hlavně by to linkovalo, takže nějak takhle bych to tam udělal.
Takže to je pro tohle video všechno, mělo tady mám moci 10 týmů a pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář a pokud chcete další video zhodnotím vaše týmy, což bude pak hashtag 6, takže dejte tady 95 lajků a bude další video. 95 lajků pro další díl, jak jsem říkal, můžete mi poslat nově tým, odstranu všechny týmy, co mám, takže mi poslete váš tým, kdo bude dřív, asi se dřív dostane do videa, nevím, ale odstranu všechny týmy, pošlete mi to Instagram nebo Gmail, který vidíte tady Gmail, nebo už to tam ho viděli, prostě nevím, jestli to zase nebo napomenu sem dát, ale v popisku mu Instagram, takže se tam běžte podívat a můžete mi tam poslat ten tým, nový tým, že jo, a hlavně ať je to váš tým, takže mi ho určitě pošlete a 95 lajků, další díl. Pokud se vám video líbilo, like, odběr, komentář, já vám děkuji, že mě sledujete a u dalšího videa zatím čus.